Strana 57, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Jo, máme počítat rovnice, vypočítat neznámou, ale tady jsou dokonce dvě rovnice a ještě máme sečíst ty neznámé. No tak se do toho pustíme. 8x x rovná se 72, tak já si tady přepíšu. 8x rovná se 72, x rovná se 72 děleno 8, x rovná se 9, no ale tady máme jenom jeden řádek, tak já to napíšu jenom jako příklad a výsledek. 72 děleno 8 rovná se 9. A teďka y, tohle smažu, to napíšu zrovna do řádku. 42 děleno 7 rovná se 6. Ale to není konec, tady se po mně chce, abych x sečetl s y, takže x je 9 plus y je 6 rovná se 15. Takže řešení téhle soustavě rovnic dvou. Je rovná se 15. Tak, ještě jednou s vámi, ale pojedu pomalu. Tak, A rovná se 30 děleno 3 rovná se 10. B 35 děleno 7 rovná se 5. A teďka A 10b 5 rovná se 15. Tak a teďka vy sami na chviličku si přerušte video a tyto dvě rovnice v soustavě vypočítejte. Máte? Tak, ještě já, 18 děleno 6 rovná se 3, 21 děleno 7 rovná se 3, 3 plus 3 rovná se 6. Tak, je to tak? 6, 15, 15, výborně. Tak jestli jste vypočítali už tohleto, tak já si myslím, že ty jednoduché rovnice už začínáte opravdu chápat.